Dobrý den, dobrý den, milí fanoušci, vítejte u vánočního super speciálu a navíc si zahrajeme hru Assassin's Creed 3, tady jsme skončili a musíme jim, sebrat nějaký kapesní na lékaře a toto je vánoční super speciál. Rozhodl jsem se udělat hru Assassin's Creed 3, protože si myslím, že tu točím velice málo, takže by neuškodilo jí zase tak trochu zveřejnit na YouTube. Takže se do toho rovnou pustíme. A potřebujeme 200 ziponů na jednoho lékaře. Ale my si samozřejmě vezmeme ještě něco u toho lékaře. A to je podle mě moje strategie do boje. Je jich tady opravdu hodně, takže doufám, že nějaký z nich bude mít tu 100 u sebe. A potom dostaneme 100 od Frederika, našeho bratra, kterého jste mohli vidět, úžasného bratra, kterého jste mohli vidět v druhém partu na Assassin's Creed 2. Tak prohledáváme, vysáci. No bene. Ale můžete samozřejmě víc, přidá nám i 100 stovku, nebo 100 zifonů. A teď si jdeme poprosit o nějaký úkol. Jasně, ty jsi že jsi lepší než já. Starý dobrý Ezio Auditore. Zvělý Auditore. Mě tak baví ho schazovat. Doufám, že bylo pěkně, Frederico. Ben provato, Doctor. Fratelli Auditori, why am I not surprised? Make quite a mess of yourself, young man. It's nothing, really. You must help me. That pretty face, this is only us. Ano, poktětí. There we are. Get out. Teď ještě ukážeme. Frederico, my ti ještě ukážeme. No, 200. Prvním zákazníkům tento lékař dává si 200, on potřebuje. Já potřebuju tebe něco vzít, sakra, medicino. Help. Já ti něco provedu, ale fakt. No tak se jdeme něco vyřídit s naším bratrem, teda nějaký spolek DJů, nebo stávka DJů od Blajvena. Co pak ty spisky, nikomu nemůžu nic dělat, to je lezení. Tak si dáme aspoň naši super bráchov závod. S bráchou závod. Ať nám ten čas trochu teče. Uvidíme! Jasně, že máš lepší styl, to se uvidí v souboji, kamaráde. I almost feel bad about this. No shame in failure, brother. Podívejte, já jenom tady jenom tak chodím a on si tam takhle. Come on then, this way. Where are you going? Ale teď nás čeká ještě malá práce, kterou nemůžu odmítnout, samozřejmě. Samozřejmě nám musí pomáhat jako pravý masťák, DJ super. Ano, Slováky si zabránil stávce DJů. Ubisoft uvádí hru Assassin's Creed 2. All right. Enough of that. We really should head home. Let's go. Wait. What? Jako máme plnou synchronizaci, máme úplně plnou synchronizaci do začátku, což je dobré. Later. Pod oslonou.
potkej svoji holku Kristýnu, která je samozřejmě Eziovou milou nápadnicí. Já bych to mohl jako jmenovat. Kristýna, už jdu, neboj se, nebudou to žádný zadní vrátka. Sakra, kde jdu tady hnedka. To mi překvapení nové. Christina! Who's that? Me. Oh, thank you. I should have known. May I come in? Fine, but only for a minute. A minute is all I need. Indeed. Well, wait. Ano, minuta Eziovi auditore bohatě stačí. Tak mu ji uděláme. A také Kristýně. Jak jinak, že? To je láska. Nesnázíš. Kdyby tak mohl otáčet tu kameru, to už neudělaj, co? Ezio, ty máš teda italský život. Tak nezapomněl jsem stisknout tlačítko, to má doufám nevadí. Ale ty no, Christina! Yeah, Tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio di cane! What is this? Perdonate, messere! Chiedo venia! I'll kill you! No, that's not necessary. God! Voglio giù la sua testa! Now! There's really no need for violence. Right there. mám jít utíkat, nebo je řídit. Já si vyberu řízení. You have me confused. Pojďte! Co si to dovoluješ? Some things. Budu radši hledanej. Listen. Pojď, asasínským stylem. Jo. No tam jsem mluvil, chlapče. To je takhle. Rozmysli si to, než půjdeš toho jest Eddie. Pojď. Takhle to mačkání mě docela unavuje. To si děláte prdel. Vidíte něco, já teda ne. Aspoň, že jeden je na mě. Pojďte! Hajna! A už je to mačkání na internetu unavuje. Uj, to mačkání je tak unavující. Good morning, Father. Come with me. Something wrong? Do you think me blind and deaf, son? I know all about your fight with Gary Pazzi last night. And then this little visit to Christina. Your behavior is unacceptable. It reminds me of myself when I was your age. I assume these adventures won't interfere with your work today. No, Padre. Avete la mia parola. I've prepared some documents here for Lorenzo di Medici to review. I need them delivered to you. With haste, Father. Return to me when it's done. Ano, protože se nám to tady vždycky ukládám. Jak mám rád asasínský styl, tak vám říkám, že tohle je pro asasínský supervánoční speciál konec třetího pátu. Ahoj, mějte se příště.